Ahoj, jmenuji se Majka a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Máme pátek a vidíte dobře, je na čase mít prasárničku. No a jelikož tady byly Fáva, byly tady normálně jak Panzer E-Kilo, pak tam na mě vyskočilo toto. A já si říkám, hej, to je sakra dobrá prasárna, pojďme se tady společně podívat na to, co umí vlastně GVčko, jo? Pojďme si ukázat tu prasárničku, když prostě na tebe teda z těch nebes padají ty obrovský smrdlavý, víte co. Takže jdem se na to podívat a myslím si, že bude na co se koukat. Hned na začátku bych chtěl jenom říct jednu věc. Ano, víme, že nás Artiny umějí naštvat a může to být hrozně nepříjemný, frustrující a tak dále. Ale pojďme si sáhnout do svědomí. Já sám si teda sáhnout do svědomí můžu, hele, jdeme aimit prvního kandidáta. Vlastně, to od GVčka to umí bolet, tak se jdem podívat. Pojď. Hele, označujem. Posíláme. No, uvidíme, jestli tam něco padne. Jo, hele, za 3 čenta. No, za 3 čenta jen tak, aby se jako neřeklo. Taky to všimný je docela dobrý. Ale abych se vrátil k tomu, šáhnout si vlastně do svýho svědomí, že měli jste někdy takovou tu hru, kdy teda byli bez Artin, abyste si říkali, jo, konečně, na tohle čekám týden. Ne, na tohle čekám fakt jako docela dlouhou dobu. To je paráda. A pak třeba jste hráli nějaký kopcovitý terén a byl tam Počkej. Hasla do Leoparda s GVčkem. Aha, to muselo sakra bolet. No to jsem zvědavý, ty vole, tam musela štípnout, kamaráde. Do Leoparda s GVčkem, tam musela štípnout. No ale bych se vrátil zpátky. Tu situaci si představte, jo. Že prostě jste v Haldounově pozici, nebo máte prostě velice silný stroj v Haldounově pozici, který úplně jako nemůžete projet. A tak si říkáte, ty vole, kdyby tady byla Artina, tak by ho prostě mohl aspoň šikanovat, jo. Já se přiznám, pěkný 4 kilo takhle, pěkný 4 čenta. Já se přiznám, že už takhle pár bitev bylo, když jsem si fakt řekl, hele, teď by se mi prostě jako hodilo. Teď by se mi prostě jako fakt hodilo mít tady Artinu, která by mi sim pomohla. A neříkejte, že vy jste nikdy takovouhle myšlenku neměli. Neříkejte mi. No, hele, tady E-kilíčko a VK. Ty vole, tam dostal docela dobrou, to vypadá, že to bylo od 183. Tak, nabito na E-kilo, tamhle 140, zkusíme? Tak pojď za kolik. No hele, skoro ty vole, jako skoro 5 kilo do E-kila a do veky 300 páďo? To si myslím, že je moc krásná práce. Kráso, to je pěkný. To je pěkný. No takže, abyste věděli, jakože sám na darty nadávám, ano, ale sám je i někdy potřebuju. Přiznávám dobrovolně. A věřím, že mezi váma jsou taky takoví lidé, kteří na to mají podobně jako já. Tak, já jsem chvilku teda mrskali na toho STBáka tady, ale. 3 kilíčka, to bychom mohli. Když se jako schovává, tak si myslím, že s tím splashem pojď, bude. Neschováš se, kamaráde, neschováš se. Neschováš se, máme 2-2, 18 damage, viditelnej, a pak je tam samozřejmě ten lob. Jak byl smazaný? Dobře, frér. Tak, tady stále teda, a ještě kontrolujeme, co to E-kilo s tou vekou. Tyve, hele, první rána tam padla jako velice krásně, že jo. Viděli jsme necelý 5 kilo a 300 páďo. Dobře, ukáž, letí. Za kolik? Doprkený vourady. No dobře, já bych teďka tím E-killem, tak fakt na toho Ardenu nadávám. Ale jako nadávám. Ty kráso. Vole, ta veka, ty vole. Ty vole, 500 až tady. Oh, shit. Ty vole, tak to bylo mocné. Bylo dobrý, ty vole, dobrý 9 kilo. Tak, hele, kontrolujem. Tady je ta 183, 1300 HPek. O, necelý 1400, zkusíme ji taky. Dobře, letí. Hasla! Ale počkej, bylo tam i to STBčko, takže možná se zase jako kluci podělili. Já si nepamatuju, kolik mělo to STBčko. Tam je 1300, ale já si nepamatuju, jestli jo. Ale 1400 měla ta 183, tak uvidíme, jestli se spotne ta 183 a kolik bude mít hápek. By mohl dostat, ne, ze 183, docela dobrou pomelenici.
Aha, no tak jsme mu, tak to jsme mu moc nedali teda. Čekal bych, že se třeba spotne a bude mít třeba 5 kilo, že jo? Zkusíme ještě? Letí? Tak kolik? Dobře, dobře. Hele, i tak prostě, že prostě otravuje tě nebeský hovno a dává tě 3 kila, tak chápu, že to musí být docela frustrující. Je to 3-5? 3-5, hele, vypadá to, že ta 180 ruka umře. Tak, hele, jdem se podívat na druhou stranu. Tamhle Leopard a je tady i ta 20, počkej, jdem na to Leopardovi. OK, tak Leopard dostal. 50. Čím my po něm jdeme? Kamo, my po něm jdeme? Zkoušíme, ale jo, stojí, stojí, pojď! Nice. Ale ty vole, tady jako musím říct trošičku jako klobouček dolů. Protože popravdě řečeno, já to dělám zase taky. A dneska je to zase takový to, jakože tohle video takový, jakože vykecací, jakože co dělám taky, takový to, jak se to jmenuje, když jdete k tomu otci a jdete se vyspovídat, že jo? A taky zpovědní. Že možná bych se na to Leopard normálně vykašlal. Za 50 HP by mi možná za to nestálo, abych tady fréra nějakým způsobem, nevím, nevím. Já se přiznám, že asi bych ho neto. Tak tady zkusíme do 140. Nějaký splash, nějaký splash tam určitě bude, no. Nevím za kolik, ale nějaký tam bude. Takže já se přiznávám, že možná bych se na to Leoparda vykvák. Malinko, ty vole. Protože bych si řekl takový to, hele, za 50 to někdo musí prostě cáknout, že jo, to jako v pohodě, že jo, to prostě jako někdo musí cáknout. No ale pak se mi taky kolikrát stane, že takhle se vykašlou na Freda, který je prostě na ránu, na polechtání, a pak on mi vyvraží půlku týmu, že jo. Takže, chápu, že bych asi jako neměl. Tak tady zkusíme E5, Freda se zastavil, jdem na slepici a típane. Zále třetí kilíček, přes 3000 teda damage, a tady je pan E kilíčko. Ale musím říct, že jako dává dobrý mošny, co? To GVčko. Já jsem teda měl 9-2, já jsem vlastně měl 9-2 a pak jsem si na testu zkoušel Gučinu a ještě něco? A 2-6-1, jo, Gučinu a 2-6-1. Tak Gučina je taky samozřejmě sranda, ale GVčko jsem nikdy jako neto. Vím jako, že párkrát od GVčka jako člověk dostane. Tady zkoušíme někde to E-kilo, jestli tak mu tak ještě nepolochtáme. Ale GVčko jsem nikdy na to. Dostal jsem párkrát od něj a taky to umí štípnout. A tím neznamená, že teďka půjdu a půjdu cestu na GVčko. Na to zapomeňte, lidi. Na to zapomeňte. Ale že je to docela for, no. Je to docela for. Mě teda víc sedí 2-6-1, popravdě řečeno. Hele, tady máš 1250 metrů. Kámo, tady musíš mít obrovský jo, mi to zmáčkli, jo. Ona vodí, že ale počkej, on se nám do toho vrací! Tak tohle to chce hodně velký štěstí, kámo. Tohle to chce hodně velký štěstí. Na to, že jak to tam letělo? 3 vteřiny? Minimálně 3 vteřiny. Ty krásu se myslel, jak nám popojížil, že teda v pohodě a Fred se do toho zpátky najel. Mohli jsme ho típnout, to by Fred byl určitě jako nadšený, jo. Určitě by byl nadšený, kučata. Takže asi takhle. A já jsem teda 9-2 prodal, protože jsem řekl, hele, já vlastně Artinu teda jako nechci. A takže jsem se na ní vykašlal. No a teď nevlastním žádnou, kromě 5-kovýho levka, který je tak jako pro srandu úplnou, že jo. No a napište mi schválně, jakou Artinu, ale on nám taky to nazouvá. Ale přesto šéď, jo, to už padlo jako trošičku jinak. To už by byla dobrá prdela, kdyby nám takhle úplně totálně do toho nazouval. A napište mi schválně dolů do komentářů, kterou Artinu preferujete vy, nebo s kterou se vám hraje dobře. A prosím, teď samozřejmě nechci, aby vás tam kdokoliv hejtil, takže opravdu, pokud někdo tady bude jako zlej v komentářích, prostě jednou to v té hře je, tak prostě se to hraje. A tak prosím vás, pokud tam někdo napíše, hele, mám rád tuhletu nebo tuhletu Artinu, proto a proto, tak ne, on nám zacouvá. No, 237 je dobrý. Tak prosím si ne, že tam začnete hejtovat. Buďme trochu lidi, jo, buďme trochu lidi. Jo, tak jsem zvědavý, jaká Artina vás baví nejvíc. Já se přikláním, aktivně to napíšu, 2-6-1. Asi kvůli té mobilitě, kvůli tomu reloadu, kvůli tomu, jak to docela rychle lítá. To je asi za mě, to je asi za mě. 9-2 mě tak nenatkla jako M53. Přišlo mi, že M53 pro mě byla zábavnější než 9-2. Ale zase je to pro mě. Ale z desítek pro mě byla zábavnější. Zkusili jsme to na to, že to nebylo dotažený, tak jsme ho takhle že hezky típli, nebo típli, nandali, to bylo pěkný, to bylo hezký. Takže jsem zvědavý, co vás baví, a mimochodem, souběžně tady ještě vyšlo teda video
Ebra, devítkovýho Ebra pro členy, protože ve středu jsem bohužel pro členy nesmí udělat video. Takže zároveň teďka členové, až dokoukáte tohle, tak tam máte Ebra. A zároveň bych chtěl všem členům poděkovat, už nás tam je něco přes 110, 111, 112 členů, takže děkuju moc, kdo ještě jako podporují formou takhle jako YouTube, ať už za 30 nebo za 90 Kč, děkuju moc krát. No a my tady máme viditelný 4,5 litru, víme, že jsme tam pár típli, nebo dali, jsem zvědavý na to hodně, na toho leoparda, takže teďka se samozřejmě jdeme podívat na papíry. Z týhle tý prasárničky, tady má frér Emko, šťavy ne, tohle ani nevím, co je, 10 hit pointů, aha, tohle to snad asi nikdy nemám, tuhle tu medaili, s tím, že tady damage už vidíme, když jsme odcházeli, tak jsme tam měli necelých 4,5 tisíce damage, a tady vidíte prostě, že máme 7,2, takže tam to samozřejmě jako muselo bolet, s tím, že tady je ta ten leopard, a leopard dostal celkem za 1300, tady nevím, jestli to bylo, asi jo, že jo, je to, ty vogo, no to musela štípnout, panečku, to musela štípnout, se podíváme na ty výsledky, tak říkám, těch suma sumárum 7219, to je fakt jako pořádnej macek, prostě na Artinu, druhý teda STIčko, nebo ST2, Chieftain, STBag, no jim jsme nedali moc to, ale tam jak dostalo to Ekilosim s tou vekou, to bylo parádní, z toho bych vylít z kůže teda i já. Tady samozřejmě více jak 300 metrů, to je docela komický, že já jsem asi možná neviděl nikdy vyšší damage více jak 300 metrů, tak s Artinou je to jasný, že jo, ale jakože je to docela komický. A taky jsem se nikdy neviděl, že by se najelo takhle málo. Ale dobrý, koukali jsme prostě na prasárnu od Artiny, takže jednoznačně, ještě tam máme něco do plusu, 3600 expo, já doufám, že jste se u toho aspoň trošičku pobavili. A aspoň jednou jste měli taky to, tam musela štípnout. A já vám děkuju za sledování, mějte se krásně a uvidíme se příště u dalšího videa nebo streamu. Čágo.